mužstvu Švédska. V zahajovací sestavě Kanaďanů Erik Lindros, Claude Lemieux a Brendan Shanahan, Petra Dreisaitla, Jochena Hechta a Renta Piku. Sejtra s nezbytnou žvíkačkou. Dan Meruli nejprve zkontroloval vážnost zranění Erika Lindrose. Je to jenom škrábnutí, takže 2 minuty. To znamenalo zisk drahocenných sekund. Paul Coffey hledal přihrávkou na modré čáře Shanahana. Gretzky! Wayne Gretzky otevírá skóre tohoto zápasu. Se narodil v Karviné. Daniel Kunze, obránce německého celku v Šumperku. Polovina první třetiny je za námi. Kanada vede nad Německem 1-0. To byl nepěkný zákrok Dietera Hegena, ten občas má sklony k takovým zákeřným zákrokům. Srazil teď na mantinel skloněného Scotta Stevense a ten se těžce zvedal z ledu. Je to větrem ošlehaný muž s povahou grizzlyho, který tedy jen tak ničemu nepodlehne, ale tohle byl velmi nešetrný náraz Dietera Hegena na mantinel. Kanaďané vyhledávají sami takovéhle srážky. Tentokrát to odnesl jejich bohatýr Scott Stevens, kapitán z New Jersey, ale měl tam skloněnou hlavu a nevypadalo to vůbec dobře. Naštěstí Scott Stevens pravděpodobně neinkasoval ten úder na žádlé citlivé místo. Je trochu otřesen. Rumrik postavením nohru. Theoren Fleury 26 sekund před koncem první třetiny hledá Marka McKaye a rozjíždí jeden ze seriálů svých lichotek, které není potřeba překládat. Je to neuvěřitelné, ale po 12 letech vsadil Kanada Německo. Javrový list stále v nejtěsnějším náskoku. No a Němci nastoupili velmi rázně do druhé části, jenomže Dan Marueli trestá hned první ostřejší zákrok Marka McKaye. Navíc v úlomze mstitelů hned několik hráčů, je tam Adam Foote, je tam Paul Coffey, ale ten první zákrok namířil McKaye. Na pohledu McKaye je znát zranění z první třetiny, byla tam patrná, tam malá bílá náplast na roztrženém obočí a tam jsme viděli před brankou ještě jednou atak Marka McKaye, tak jeho terčem nebyl Paul Coffey, ale dvakrát z toho byl Stanley Cup pro Patricka Roya, pro Canadiens a dvakrát pro tohoto výborného golmana také Conn Smythe Trophy pro nejužitečnějšího hráče playoff. Ale teď se věnujeme přesilovce Kanady. Je tu Shanahan a Kanada vede 2-0. Brendan Shanahan. Joe Sakic. Messier. Sakic. Pěkná šance a Heiss měl štěstí, když Němci teď zase trochu ustoupili z toho aktivního pojetí a z té snahy přejít s kotoučem na holi útočnou modrou, ale teď je tu překvapivý výpad a Peter Dreisaitl snižuje na 2-1. Rodák z Karviné. Proti takovému sklepnutí nemohl Curtis Joseph udělat vůbec nic. Znovu u kotouče Yzerman a Lindros. Shanahan prověřil Heisse z úhlu. Územ na křídle. Linden Gretzky. Linden dostal přihrávku zpátky, ale v kleče skákavý kotouč nespracoval. Znovu Danfus. Vincent Danfus.
trefil ležící hokejku. Přigálech, obrovská chyba, zmatek německé obraně a Trevor Linden. Kotej. Lindros. Eiserman šikovně se vyhnul svému soupeři. Eiserman. Ještě se hraje, Dan Marule nestratil kotouč z dohledu. Kotej v obrovské šanci. My se pravděpodobně ještě jednou podíváme, jak přišel Josef Heiss o svou hůl. Aha, tam mu ji vytrhl jeden z protihráčů, byl to asi Erik Lindros. Potom tam spadl do všeobecného zmatku Brandon Shanahan. Heiss chytal bez hole, ještě ho zezadu jistil Claude Lemieux. Sylvain Kotej. Přečíslení Kanaďanů, Brenda Moore. Kanada vede 4-1. Na své možná poslední střídání po boku Stefana Ustorfa. Dieter Hegen už se silným výrazem únavy ve tváři a tradičně nespokojený směrem ke konci zápasu, neustále do něčeho rýpající a tentokrát se doopravdy rozhohnil a Erich Kienhackl ho musí uklidňovat. Dieter Hegen je znám svou nespokojeností, která někdy hraničí až s urážkami svých spoluhráčů nebo vůbec kohokoliv v okolí. Tentokrát, zdá se, našel s Markem McKeem společnou notu. Tak teď Dieter Hegen vysvětluje celou situaci ještě jednou Jürgenu Rumrichovi.